Oh, oh, oh. Vítejte na plechu. Ani vám určitě nestačil usnout tampon od minulého dílu a já jsem tady zase. A se mnou vaše dotazy, položené prostřednictvím Skypeu. Čau Nejfe, chci se stát slavným jako ty, co pro to mám udělat? Tak první řadě přestaň volat do naplechu a v té druhé si ohol pod paždí. Pak budeš hvězda jak sviň. Ahoj pane Nejfek, proč nekoupíte novou masku, třeba takovou paintballovou? Protože bych vypadal jako Lachtan. Takže já bych si chtěl zeptat, kdy jsi začal se svým sexuálním životem. Hned jak zjistím tvoji adresu, tak s ním začnu. Je tam Nejfek? Ano, můžeš se ptát? Proč máte takový divný názor na ty cigány? Všichni nejsou tak špatní. To je pravda. Ahoj, já jsem ti chtěl říct, že tě jasně podporuji a u tvých videích si jasně trám smíchy. A všimnul jsem si, že na svých videích máš jiný hlas, čím se upravuješ. Vždy si strčím do tlamy banán a pak mluvím takto. No čau Nejfeku, já se chci zeptat, co si myslíš o zabíjení šmoulů kvůli zmrzlině. Je to hnus, jako kdyby se zabíjeli šamponci kvůli růžové cukrové vatě. To zase není tak špatný nápad. No čau, já se ti chci zeptat, jestli bys nám ukázal v příštím díle recept na Lachtana s pažitkou. Takže ulovíte Lachtana, hodíte na něj pažitku a žerete. Čau Nejfe, já se chci zeptat, jestli se něčeho bojíš. Tak já se bojím, hlavně toho, že se mi vyvine Pikachu. Z toho mám opravdu v gatích Lachtana. Čau Nejfe, co si myslíš o tom Microboxu? Díky za otázku, mějte se. Jseš mrdlej. Tak jsou to kluci šikovní, hlavně teda House. Teda já jsem House, tedy to jsem neměl říkat a... Čau Nejfejku, můžu se zeptat, co nosíš za boty? Nikeový botky z limitované edice Párek 5. Nejfe, já bych se chtěla jenom zeptat, jako baví tě sportovat? Děláš jináčí sporty než fotbal? Tak určitě. Věnuji se lachtanímu triatlonu nebo jízdě na Lachtanovi. Taky házím Lachtanem do dálky, anebo, ale to jen tak rekreačně, skáču přes Lachtana. Čau Nejfejku, myslíš, že mají na Moravě internet? To myslíš vážně? Tam je to samý znásilňovač a alkoholik. Takže k čemu vlastně internet? Smrtí tě zadek? Možná ano. Čau Nejfejku, rád bych věděl, jestli jsi už umyl šátek. Ještě ne, plíseň mě přece nezastaví. Čus, jaký názor máš na Hitlera? Je to... Ale knír má fajnovej. Čau, já mám takovou otázku. Já chci, abys mi poradil. Prosím tě, co mám dělat, že celou noc zkouše Lachta? Prostě nespí v zoologický zahradě. Čau Nejfej, jenom jsem se tě chtěl zeptat. Ten tvůj Lachtan, to je něco jako Pikachu, nějaký tvůj kamarád, že s ním pořád, že o něm pořád tak mluvíš? Ne, Lachtan je styl života. Lachtan je idea. Lachtan je životní cesta poznání. Ale keci, Lachtan je zvíře, ty vole, dávej ve škole pozor. Čau Nejfe, volám po druhý, že se chci ujistit, jestli nejsi zmrt a vážně to do toho na plechu dáš, jo? Bohužel jsem. My s manželkou máme taký problém, my jako nechceme mít děti, ale chceme si užívat, chápeš, ne? Ale ty věcičky, jako ty ochrány, to jako nad můj plat ze sociálních dávek, chápeš? A prosím tě, já mám taky problém, doporučil bys nám nějakou nahrádu? Dva igelitové pitlíky to vyřeší, po případě igelitka z Alberta. Nazdar, Nejfe. Víš, kam už jsme se chtěli zeptat, jak dlouho už máš tu svoju fajnovou Nokiu? Tak je to dlouhá historie. Mám ji od roku 2000 a moje fajnová Nokia zažila padající věže v New Yorku, náš vstup do Evropské unie, první lachtaní dítě s lidskou tváří a taky si pamatuje poslední gól Milana Baroše. Mojí fajnový Nokia je 12 let a brzo už bude mít svoji vlastní občanku a bude připravená na spojení s USB kabelem. Pokud se vám video líbilo a váš tampon je již plně nasycen, dejte palec nahoru a nedělejte ze sebe píču, píču. Zavolejte na Skype i vy, nebo vám prohodím Lachtana oknem.